Předvečer příprav na Škoda Doxy. Já mám felinu uklizenou, plasty umytý, okna umytý, vytrbaný, vypucovaný interiér, koberečky vyluxovaný, všecko v topu, rozleštěná střecha, autíčko, co grunt. No, brácha si teďka dotírá plasty a má autíčko celý vyleštěný. To můžete i vidět jenom tak jako na tom kousku, jak se to leskne krásně. Celý auto obešel leštěnkou, takže super. Kola má taky krásně umytý. A teďka dotírá prahy, plasty a pak bude vyluxovat. No a pak se uvidí. Takže ahoj, přátelé kamarádi, já vás zdravím. Dneska je pátek, vyjíždíme na Škoda Doxy, před náma brácha s oktávkou, já s Démonem s Feldou. Démone, pozdrav. Zdar. Tak, auta jsou úplně pojízdný, všechno máme zbalený, všechno jsme připravený, jenom nám teda prší, ale tak, co no, zvládáme, jedem. Tak jsme projeli Hradec, jsme po obídku a je tam slyšet krásně ten sportovní filtr. No jo, ten si hučí. No a jdem, no, tak máme ještě před sebou tak hodinu a půl necelý jízdy a budeme už v Doxech. No, takže měli jsme to umytý, čistý, vyleštěný. A co to kurva je? A to je všude! Všude! Do prdele práce! Celý boky! Všechno! Až na střeše mám bláto! Zadní nárazník! To je humus! To je humáč! Brácho, oktávka o nic lepší. Celý bok, kapota, až na střeše má bláto, maska, celý nárazník. Prostě podmínky počasí, vole, fakt nám nepřejou. Chytli party oktávkářů, trojková, sedničková, dvojková, jedničková, bratr s jedničkovou a my s filetou. No a hledáme cestu, no. Bloudíme trošičku. Takže čau draci. Tak jsme v Doxech. Kemp jako kráva. Tady ještě bude volné místo, tady ještě přejede spousta aut, si myslím, že zítra. Tamhle je parta, Feliňa, oktávka, Fábka, tam je trojková oktávka, tady je Felda 1, tamhle je spousta dalších krásných aut. Budeme si to projít a všechno vám ukážu. Požítejte teda spíš s fotkama. A případně, když bude něco zajímavého, tak i nějaký video. Takže zatím čau. Tak protože jsme banda blbounů, tak jsme se, vole, v 5 lidech narovali do kabíkové oktávky a pojďme si dodělat karty a dáme něco dobrého k pití a budeme užívat. Dobré ráno, tak jsme přežili noc v autech, já si to vyvětrávám, no, já jsem spal tady, kluci, brácha s Mildou. Dobré ráno. Tady máme naši třetí posádku, Pája s Erikou, Kobíková ovce. Zberek si já. No, takže my se jdeme zličtit, dáme spršku a budeme si užít dnešní program.
Na Španělku, před náma kolona, za náma kolona, na chvilku se k nám připojí za mě bratr a pojedem! Viens sur ta gueule, tout putain. Que la peste d'attaque, tu vois ce qu'on veut dire, mais c'est le beat qui fait tout le monde sauter tout. Je pars à la conquête. Dobrý ráno, my se pomalinku chystáme k odjezdu. Pavel s Erčou, Oktavenka, brácha už má zbaleno, já mám Felinu taky zbalenou. Auta fungují skvěle, včera Španělka byla absolutně luxusní. Pořídili jsme nějaký samolepky, mně se také líbí, prostě na blind jsem vybral pár samolepek a flákl to na auto. Takže tak no, tím to pro nás skončí. Jedeme se teda ještě fotit s krásnou oktávkou MK1 RS alias Trautumberg. Určitě sledujte na Instagramu, nick vám hodím do popisku. A našli jsme si tady novou partu, parta jménem Velký špatný, a ty nás přijali k sobě. Takže na další srazy už budeme jezdit jako velká grupa. No a těšíme se na další sraz, který bude za 3 neděle, a to bude Pohofest v Opočně, nebo v Přepichách u Opočna, lépe řečeno. A tam se na vás budeme taky těšit v této sestavě nejspíš. Tak jo. Takže zatím třeba se ještě ozvu. Tohle je kompletní náš tým, Velký špatný. Fabinka, Tedejčko, dvojková ovce, moje Felda, bráchova ovce, Pavlíkova ovce a ovce Trautumberg 1.8 turbo. Krásný stroj. Tady máte Jiříkův Instagram, dělám reklamu, tak mu hoďte follow, nějaký to lajčisko. No a už jsme domluvený na další akci, takže 20. až 22. září opět tady v Doksech. No a my se už pomalinku chystáme a pojedeme domů. Fičíme si domů.
jsme před Hořicema na ONU, natankovali jsme a dochlazuje jen trošku se to, ne jako vaří, ale teplota je vyšší, tak to schladíme a pojedeme dál. Tak pa.